Národní obrození a buditelé Část sedmá. <kly> Nyní se dostávám k osobnostem druhé fáze oso obrozeneckého hnutí, která probíhala v letech 1805 až 1830. Bylo to období, které dalo naší české historii nejvíce osobností. Byla to takzvaná generace Jungmanova. A tak se do této slavné generace pustím. Nejprve se podívám na člověka, osobnost, podle které byla celá tato generace nazvána, tedy na Josefa Jungmana. Byl to český buditel, jazykovědec, básník a vedoucí osobnost českého národního obrození. Spolu s předchůdcem Josefem Dobrovským je považován za tvůrce moderní češtiny. Josef Jungman se narodil 16. července 1773 v Hudlicích, kde daleko Berouna, a zemřel 14. listopadu 1874 ve věku 74 let v Praze. Zajímavý je jeho původ. Rod Jungmanů pocházel z Hudlic, neboť právě tam se roku 1637 přistěhoval jakýsi Matěj Jungkmon. Tak se totiž rod původně jmenoval. Usadil se tam, a prakticky založil rod, který se v době germanizace českého obyvatelstva úředně přejmenoval na Jungmann. Josef Jungmann se narodil jako šesté dítě z deseti v rodině místního ševce. A původně byl určen rodiči k církevní kariéře. Tak popravdě řečeno, i když byli děti z rodiny pouhého ševce, měli zřejmě velmi velké nadání a otec, Švec, je dokázal dát vystudovat, což je obdivuhodné. Tak například jeho mladší bratr Antonin Jan Jungmann se stal lékařem a významným univerzitním profesorem ginekologie, kterou povznesl na velmi vysokou úroveň. Další z bratrů, Jan Jungman byl knězem a členem řádu křížovníků s Červenou hvězdou, jiný se stal učitelem. Ostatně i Josef Jungmann byl učitelem. I když to nebyl vrchol jeho života. Josef se stejně jako jeho sourozenci velmi dobře učil. A tak od svých 11 let, bylo to v letech 1784 až 1788, chodil na normální piaristickou pokračovací školu, odkud přešel na gymnázium do Prahy. Bylo to tehdy v Panské ulici na Novém městě, kde ji absolvoval. V letech 1792 až 1795 studoval na Pražské univerzitě filozofii. Později do roku 70, 1799 také práva, ale ta nedokončil. Aby si vydělal na studia, působil podobu studia jako domácí soukromý učitel. V roce 1799 se přestěhoval do Litoměřic, kde od roku 1800 vyučoval na tamním gymnáziu češtinu, ovšem za to nepobíral plat. Aby se uživil, musel stále dávat soukromé hodiny u platících měšťanů. Ve své době byl Josef Jungmann prvním gymnaziálním učitelem češtiny v Českém království. Litoměřické gymnázium dodnes nese jeho jméno. A je zajímavé, že pod jeho odchodu se na stejné místo dostal další český obrozenec a buditel, Jan Jodl Kralupský. Byla to další velmi zajímavá osobnost Českého národního obrození a tak mi dovolte nyní odbočit na chvíli od Josefa Jungmana a věnovat se právě tomuto člověku, neboť není naší veřejnosti příliš znám, i když by si to zasloužil. Jan Jodl, podepisující se s přídomkem Karlobstý, Kralupský se narodil 28. května 1791 v Kralupech nad Vltavou, což odpovídá jeho přídomek. A zemřel tamtéž 28. ledna 1869 ve věku 77 let. Narodil se ve starém selském rodě jako jedno z deseti dětí. V jeho době byly Kralupy malou vesničkou s 18 staveními, neboť tři další stavení byly opuštěné. Statek zvaný u jodlů, někdy též nazývaný jodlovna, s číslem popisným 16, patřil k nejstarším a největším ve vsi. Jodlovy zde byli usazeni od roku 1687 a patřilo jim několik poměrně velkých polí, výsadní hospoda a dvě velké zahrady. Nežili si proto špatně. Jan Jodl chodil do školy v Minicích v Praze, tak vystudoval gymnázium a klasickou filologii. Pod vlivem Dobrovského se, znal, se, se stal znalcem slovanských jazyků, přičemž je ovládal téměř všechny, až na malé místní výjimky. Byl nadšeným Slavianofilem. Jenomže on kromě slovanských jazyků ovládal dokonale Němčinu, no tak to byla tehdy povinnost, ale i italštinu, francouzštinu, latinu a řečtinu. Jeho prvním pedagogickým působištěm byl písek. Poté učil na gymnáziu v Jíčíně, ale ve druhém pololetí školního roku 1815 až 16 získal v konkurzu místo na gymnáziu v Litoměřicích, kde se usadil 16. února roku 1816. Na místě profesora tak vystřídal Josefa Jungmana, který zde působil celkem 16 let, a nyní odcházeli do Prahy. V tomto školním roce byla dvorským nařízením na gymnáziích nařízena čeština jako nepovinný předmět a přednost tudíž dostávali profesoři, kteří ji, stejně jako povinnou Němčinu, ovládali dokonale. Na litoměřickém gymnáziu tvořilo žadstvo z jedné třetiny čeští studenti, kteří o češtinu jevili zájem, vždyť to byla jejich mateřtina. Mimochodem, jako první v celém Českém království zde zavedl výuku češtiny v roce 1800 právě Josef Jungmann. A nyní se zmíním o něčem, co mě přimělo, abych se o Janu Jodlovi Kalubském zmiňoval. Již v minulých částech tohoto cyklu jsem zmiňoval, že první českou mluvnici napsal Josef Dobrovský, ale v Němčině. Zároveň je historikům známo, že tuto mluvnici do češtiny přeložil v roce 1822 Václav Hanka, a to jako první se uvádí, ale ona to není pravda. Historik J.V. Nováček však našel v dopise, který psal František Palacký Josefu Jungmanovi 3. prosince roku 1818, zmínku tam uvádí o Jodlem psaném rukopisu České mluvnice, který Palacký obdržel v přiloženém balíčku. To ale znamená, alespoň podle mínění historika v. je Nováčka, že Dobrovského mluvnici přeložil do češtiny jodl u čtyři roky před tím, než to udělal Václav Hanka. Ovšem celý rukopisný překlad a další stopy se badatelům nepodařilo nalézt. Co se ale ví, že mezi jodlovými žáky v Litoměřicích byli pozdější významní muži, například církevní historik Josef Ginzel, hudební skladatel Václav Jindřich Vajt či spolutru tvůrce Františkovi Chází, Paul Cartilieri a mnoho dalších. Jan Jodl však pobyl v Litoměřicích jenom dva a půl roku. Ve svých 27 letech obdržel na základě konkurzu jmenování ředitele gymnázia ve Vinkovicích, jenomže ty se nacházeli v dnešním Chorvatsku. Kromě toho se stal současně ředitelem veškerého školství v takzvané vojenské hranici, tedy v nárazníkové oblasti mezi Habsburskou monarchií a Osmanskou říší. Jeho oficiální název v funkce zněl Generální ředitel studií a všeho školství ve vojenské hranici Slovansko-Římské i v území Šajkášů v království Uherském. Zde pak působil Jodl celkem sedm let, ale i přesto udržoval čilý korespondenční styk se všemi významnými buditeli té doby. V roce 1826 se vrátil do vlasti a nastoupil jako profesor na gymnáziu v Brně, tedy v čistě německojazyčném prostředí, kde působil do roku 1848. Toho roku se zúčastnil slovanského sjezdu v Praze jako posel národa československého, československého k národu Jiho Slovanskému neboť znal jiho slovanské řeči. Hned poté následujících bojích na pražských barikádách se také zúčastnil. A když byla Praha obležena, povstání potlačeno a začalo se zatýkat, jedním z vůdců měl být začen i Jan Jodl, ale podařilo se mu z obležené Prahy uniknout přes vltavský jez. Jan Jodl byl buditelem tělem i duší a měl kvůli tomu neustále problémy nejen v zaměstnání, ale i v rodině. Kvůli své účasti v Pražské revoluci byl úředně zbaven místa na Brněnském gymnáziu. Kvůli tomu ale i ostatním vlasteneckým aktivám nebo aktivitám se s ním rozešla dokonce i manželka a syn. Ten se mimochodem naprosto odrodil a odnárodnil, prohlásil se Němcem a nakonec se stal rakouským důstojníkem, přičemž svého otce zavrhl. Jordo se celkem čtyřikrát pokusil získat profesoru na univerzitě, ale nikdy ji nezískal. Jako důvod odmítnutí bylo vždy uváděno jeho vlastenectví a podle tehdejších úřadů tudíž neustálé buřičství. Z tohoto důvodu se Jan Jordl soustředil na svou literární vlasteneckou činnost přispíval do něka, několika časopisů, ale vzali odborná jazyková díla, například Krasomluva skumná i výkonná, čili Nauka o próze vyšší nebo ozdobné, nebo první počátkové mluvnice latinské na základě jazyka českoslovanského. Spolupracoval také s Dobrovským, Koupkem a Jungmanem na edičním záměru Malé české encyklopedie. Jan Jodl prožil nerazostný život. Především jeho závěr. Zůstal totiž sám a bez prostředků. Nakonec na přímluvu přátel získal ještě nakrátko místo na akademickém gymnáziu v Praze, ale roku 1851 byl nuceně penzionován. Nejdříve žil z velmi malé penze v Praze sám a sotva přežíval. Nakonec po deseti letech živoření si pro Jodla přijel synovec Matěj Jodl, a odvezl jej na rodinný statek do Kralob, ale to už mu bylo 70 let a tam se o něj příbuzní teprve postarali. Zde ještě napsal a vlastním nákladem vydal čítanku s názvem Děje národo a mluvypisný obzor českoslovanský, částečně i všeslovanský. Jenomže tím se nesmírně zadlužil a ze svých dluhů se již nevyhrabal. Napsal ještě českou mluvnici, ale ta již nikdy tiskem nevyšla. Zemřel v naprosté chudobě 28. ledna roku 1869, roztrpčen a zklamán. Jeho pohřbu se na Minickém hřbitově zúčastnili tři kněží, ale tisíce lidí z Podříbska. A nakonec byl pohřben v rodinné hrobce Jordlů. Na později postaveném pomníku jsou vytesána jména, 154 členů rodiny, ale jeho jméno mezi nimi chybí. Poslední potomci Jodlů prodali usedlo v Skalupech, buď v roce 1919 nebo 1920 spolku Sokol, který zde sídlí dodnes. Sokolové tehdy hodlali postavit velký sokolský dům na tomto pozemku, ale nikdy k tomu nedošlo. Až v roce 1932 byla na dlo Jodlově domě odhalena pamětní deska Janu Jodlovi Kralupskému. Ulice, v níž se dům nachází, dostala na jeho počest jeho jméno, tedy Jodlova ulice. Jinostejně stejně jako dnes, i tehdy to skuteční vlastenci jednoduché neměli. Ale po této odbočce se opět vrátím k Josefu Jungmanovi. Jak již bylo řečeno, Josef Jungman vyučoval na litomizickém gymnáziu 16 let, od roku 1799 do roku 1815. V tomto roku odešel do Prahy, kde mu bylo nabídnuto místo ředitele, tehdy se tomu ale říkalo prefekt, akademického gymnázia v dnešní Štěpánské ulici. Zároveň se stal docentem českého jazyka na Filozofické fakultě Pražské univerzity, kde se posléze stal děkanem. V této době tež pracoval vědecky a položil teoretické základy k vývoji novodobé češtiny. Podívejme se nyní, dříve než se budu věnovat dílu Josefa Jungmana, podrobněji na jeho rodinný život. V době svého pobytu v Litoměřicích, a bylo to velmi brzy po jeho příchodu tam, se Josef Jungman seznámil s jakousi Johanou světeckou z Černčic. Jen pro zajímavost, ta žila v letech 1780 až 1855. S touto dámou se oženil 18. listopadu roku 1800, přičemž mu bylo 27 let a nevěstě s největší pravděpodobností méně než 19. Johana pocházela ze staročeského šlechtického rodu, známého již od 15. století. Do tohoto rodu patřil například i známý cibonský archivář Petr Kašpar světecký. Mateřtinou Johany byla Němčina. Rychle se však od manžela naučila česky a manželé se dohodli, že jejich děti budou vychovávány česky, tudíž se na ně hovořilo česky. Mimochodem měli spolu šest dětí, ale dospělosti se dožili čtyři. Po přestěhování do Prahy žil Jungmann i se svou rodinou na pražském Novém městě v domě číslo popisném 749 2 v široké ulici 332, která byla na jeho počest v roce 1878 přejmenovaná na Jungmanovou ulici. Nejstarší syn Josef užíval pro odlišení od otce patronymum Josefovič, ale zemřel mlád ve 32 letech a byl až do své smrti otcovým věrným spolupracovníkem a překladatelem. Abych vysvětlil, co to znamená patronymum. Je to jedna z částí osobních jmen připojovaná k rodnému jménu, která je odvozena od křesního jména otce. Asi nejznámější národ používající patronymy jsou rusové, ale nejenom oni. Josef Jungman je pochován na Olšanských bytovech. A nyní se podíváme společně na jeho dílo, který, kvůli kterému je tak významnou osobností českých dějin. Zasloužil se o založení prvního čistě českého vědeckého časopisu s názvem Krok, který byl vydánován od roku 1821. Kolem tohoto časopisu se vytvořila skupina českých obrozenců, která je nyní nazývána Jungmanovou básnickou a vědeckou školou. Do této skupiny patřily významné osobnosti tehdejší české vědy a literatury, například František Palacký, Jan Evangelista Purkyně, František Ladislav Šelakovský a další. S pomocí této skupiny se Jungmanovi podařilo vydat své životní dílo. Pětilidní slovník česko-německý Josefa Jungmana, který obsahoval 120 tisíc hesel a byl postupně publikován v letech 1835 až 1839. Po Dobrovského zevrubné mluvnici české byl tento slovník druhým základním kamenem, pro ustanovení norem spisovné češtiny. Hm? To byl jeden význam. A ten druhý spočíval v tom, že Jungmann zcela jasně tímto slovníkem prokázal, že čeština je nejen stejně bohatý a rozvinutý jazyk jako Němčina, ale v mnoha výrazech je mnohem a daleko bohatší. Význam Jungmanova slovníku byl tak velký, že dokonce císař Ferdinand I. Dobrotivý Jungmanovi za vydání slovníku česko-německého udělil v roce 1839 císařský rakouský řád Leopoldův a dokonce jej povýšil na dědičného rytíře. To bylo ohromné uznání nejen práce Jungmana, ale i českého jazyka. Po tomto slovníku začal Josef Jungmann pracovat na první české encyklopedii, která měla obsahovat hesla ze všech hlavních vědních oborů. Ale tento záměr se však neuskutečnil. A jedna velká zajímavost. Jistě si pamatujete, jak jsem povídal o rukopisech Zelenohorském a Královédvorském. Tak si představte, že po vzniku obrovského a prakticky dodnes trvajícího sporu o jejich pravost se Josef Jungman velmi silně postavil na stranu těch, kdo tvrdili, že jsou pravé. A víte proč? Vědecky totiž není vyloučena jeho autorská spolupráce na vzniku těchto rukopisů. Takže vědci v současné době se domnívají, že by se Jungman mohl podílet na falzifikaci těchto rukopisů a proto je pochopitelné, že bojoval za jejich uznání pravosti. Ovšem není to ani potvrzeno, ani vyloučeno, ale v jeho době se velmi vážně uvažovalo, že by s rukopisem mohl mít Jungman něco společného. Především proto, že Václav Hanka, všeobecně považovaný za falzifikátora, byl jeho velikým přítelem. Tak to je jen jako zajímavost a na okraj. Josef Jungmann se věnoval hodně i překladům z jiných jazyků. Přitom se ale snažil o rozvoj češtiny. Netvořil slova jen tak bez pravidel, nejbrž se snažil dodržovat zásady Josefa Dobrovského. Nová slova vyhledával z příbuzných slovanských jazyků, která pak počešťoval. Zároveň se snažil o maximální přesnost překladů a zpravidla k ním připojoval i takzvaný heslář slov, která nově vytvořil, aby zjednodušil četbu a napomohl všeobecnému přijetí novotvarů. jeho činnost ale spočívala ve vlastní tvorbě. Napsal toho mnoho. Já se ale zastavím především u jeho historie literatury české a neb soustavný přehled spisů českých s krátkou historií národa, osvícení, a jazyka prací Josefa Jungmana. Zkráceně to bývá označováno jako historie literatury české. Obrovské dílo se dělí na šest dílů. První díl od počátku až po vymření přemyslovců, a my víme, že to bylo roku 1306. Druhý díl od roku 1306 po Jana Husa. Třetí díl od Husa po rozšíření knih, kis, knih tisku Čtvrtý díl od rozšíření knih tisku do přemnožení nekatolické strany. Pátý díl od přemnožení nekatolické strany, strany po zavedení Němčiny jako vyučovacího a úředního jazyka do škola úřadů. A nakonec poslední šestý díl od zavedení Němčiny do škol a úřadů až do své doby. V tomto díle se věnoval mnoha tématům s vědeckou přesností a důkladností. Z nepřeberného množství publikovaných prací Josefa Jungmana uvedu na závěr povídání o tomto velikánu jednu podstatnou věc. Jedná se o dvě statě v časopise Hlasatel Český, kde vyjádřil jakýsi kulturní program své generace. V tomto díle spolu rozmluvají Čech a Němec v jakémsi podsvětí. Čech pochází z veleslavinské doby. Jungman zde vyzvihuje kvalitu veleslavinské češtiny, a ostře kritizuje češtinu své doby. Ve stati Čech mluví špatně a nesrozumitelně, poloněmecky. Němec Čecha kritizuje za nepodařené napodobávání Němčiny. Fakticky ale jde o dialog stoupenců a odpůrců národních snah. Jungmann zde zdůrazňuje, že Čech není každý obyvatel této země ale pouze ten, kdo mluví dobře česky. Josef Jungmann patří mezi nejdůležitější zakladatele osvícenského obrodného procesu u nás. České národní obrození provázelo v první řadě vědecké bádání, jako to už nakonec byla řeč, ale ani četné publikace, statě a knihy vědců, obrozenců by tehdy nedokázali zažehnout jiskru obrození v široké veřejnosti, Především v řadách nižších společenských vrstev. Tam svou nezanedbatelnou roli hráli autoři českých divadelních her, divadelníci, herci a principálové, kteří dávali ryze české hry. Musíme si dnes uvědomit, že doba obrození byla od té naší současné naprosto odlišná. Vzdělovací prostředky byly pouze tištěné noviny, ty nebyly zrovna laciné. A navíc mezi nižšími vrstvami obyvatelstva byla mnohem nižší vzdělanost, a tak se všeobecnou lidovou zábavou stalo pouze divadlo. A tak začnu s celou plejádou českých buditelských divadelníků, a to u jednoho z nejznámějších. Byl to Václav Kliment Krycpera, český spisovatel a dramatik. Narodil se 23. listopadu 1792 v Klumci nad Cidlinou a zemřel 15. září 1859 v Praze. Narodil se do skromných poměrů, byl druhým dítětem krejčovského cechmistra Václava Klicpery a jeho manželky Anne rozené Krenčíkové. Jak bylo tehdy zvykem, i mladý Václav se učil krejčím. Nebavilo ho to a nakonec se vyučil řezníkem. A toto řemeslo také zpočátku vykonával, ale taky ho příliš nebavilo. Roku 1808 proto tohoto řemesla zanechal a vydal se studovat do Prahy na gymnázium a po jeho absolvování nastoupil roku 1813 na filozofickou fakultu. Současně ale studoval i medicínu, jenomže té po dvou letech zanechal. A v roce 1819 získal aprobaci pro humanitní obory, na učení na gymnáziích. Již v dobách studií je jeho starší bratr František uvedl do společnosti vlastnických studentů. A to jej uchvátilo. A tak se roku 1813 stal členem ochotnické družiny, která obnovila divadelní představení pouze v češtině, hraná ve Stavovském divadle. Zde se také seznámil s ochotnickou herečkou Anou Švamberkovou, která se později stala jeho manželkou. Václav Klement Klitspera byl jako herec velmi oblíbený. Již tehdy, již tehdy chodili diváci, stejně jako dnes, právě na svého oblíbeného herce. Protože však bylo velmi máro ryze českých a vlasteneckých her, dal se Klitspera i na roli autora divadelní her. V době svého pobytu v Praze pak napsal přes 20 českých nových divadelních her. Jako první byla ve Stavovském divadle uvedena 25. března roku 1816 jeho rytířská hra Blaník. V roce 1819 se stal Václav Kliment Klispera humanitním profesorem v Raci Králové. Mezi jeho žáky patřili a byli jim velmi ovlivněni další významné osobnosti obrození, například Josef Jaroslav Langer, ten je dnes méně známý, za to druhý hožák je dodnes velice známý, jejím Josef Kajetán Tyl. Kritspera, po boku s jeho skvělou manželkou Anou, se zapojil velmi aktivně do společenského života a jeho zásluhou se z Hradce Králové stalo druhé centrum české kultury hned po Praze u králové hradeckého nakladatele Jana Hostivíta pospíšila, pak vydal velkou část svého díla. V Hradci Králové žil dlouho, až do roku 1846. V tomto roku obdržel nabídku od, Pražského akademického gymnázia a proto tam přešel. I tam mezi jeho žáky patřili skvělí lidé, buditelé a obrozenci, například Josef Václav Vrič, Vítěslav Hálek, Jan Neruda, anebo pozdější politik Albín Bráv. A nebyl by to vlasten, nebyl by vlastencem, kdyby se nezapojil do revoluce v Praze roku 1848. Byl jmenován členem Národního výboru a zvolen tribunem studentského vojenského oddílu. Tehdy to ovšem nazývali kohortou ten oddíl. Byl také zvolen zemským poslancem za Chlumec a Hradec Králové samozřejmě neunikl pozornosti úřadů, které mu znemožnili vydávat své spisy. To bylo obnoveno až v letech 1862 až 3. Roku 1850 se stal školním radou a prozatímním ředitelem, tehdy se to však nazývalo prefekt, akademického gymnázia, které již předtím bylo prohlášeno za české. Téhož roku se stal členem České královské společnosti nauk. Roku 1852 bylo jeho řed ředitelování akademického gymnázia potvrzeno jako definitivní. Jenomže si Klitspera opět naběhl. Když se zase zvedlo v Praze mezi studenty revoluční nadšení a náledy, Klitspera studenty za jejich aktivity nejenže nepotrestal, ale ještě jim radil a pomáhal. No a tak začal jako český vlastenec vadit byl vyšetřován a vrchnost se jej potřebovala zbavit. A proto byl v roku 1853 penzionován. V Praze mezi jeho žáky ještě patřili i další známí lidé, Vojta Náprstek, Miroslav Tyrš či Václav Veček. Když pak 15. září 1859 jako 66. letý zemřel, stal se jeho pohřeb na Olšanských Žbytovech ohromnou tichou národní českou demonstrací. Protože patřil mezi velmi oblíbené autory, podíváme se nyní na jeho soukromý život. Již zmiňovaný starší bratr František Kličpera, ten žil v letech 1791 až 1821, byl lékařem. Ale vedle své lékařské praxe se též věnoval poezii i próze a byl zaníceným vlastencem. Kličpera se dne 17. října 1819 oženil, jak již bylo řečeno, s ochotnickou herečkou Anou Švamberkovou, se kterou měl celkem deset dětí. Když pak Anna 25.3.1837 zemřela, o něco víc než roce se Klitspera 9. května 1838 oženil po druhé a to s Anou Trnkovou, která jej o mnoho let přežila. Narodila se totiž roku 1814 a zemřela v roce 1900, tedy v 86 letech. S touto druhou manželkou pak měl další dvě děti. Syn z druhého manželství, Ivan Klitspera, ten žil v letech 1845 až 1881, byl prozaik a věnoval se historickým tématům. A teď pár zajímavostí. Dobový tisk popisoval Klitsberu jako vynikajícího společníka, který také velmi dobře a rád zpíval, a kromě toho se tehdy uvádělo, a nyní citují tehdejší tisk doslova, v uší společnosti rád hrával v karty. A ta bulka bývala jeho oblíbenou horou, ve které dospěl k takovému mistrovství, že nejen na Hradecku, nýbrž i v celé vlasti pravidel jeho se dokládalo. Byliť totiž rozmanité zvyky a způsoby této hry uvedl ve vrše žertovné, což vyšlo tiskem pod jménem Osmecítma pravidel hry 620. Hráti po Klitsperovsku dosud bylo největší chválou mezi bulkaři. Tak to bylo psáno ve 23. čísle časopisu Světozor z roku 1868. A nyní něco, co se příliš neví. Byl to právě Václav Klement Klitspera, kdo v roce 1824 vytvořil v časopise Čechoslav jméno pro ducha Krkonošských hor, totiž Krakonoše. Reagoval tím na Čelákovského pokus pojmenovat tohoto ducha Řepočet. A to se Klisperovi vůbec nelíbilo. Stejně jako poněmčený název rýbrcoul, což pocházelo z německého názvu Riebercoul. A tak Klitspera vymyslel čistě český a krásně znějící název, který zlidověl a téměř nikdo již neví, kdo toto jméno Krakonoš vymyslel a uvedl v život. Byl skutečným autorem, dramatikem českého národního obrození. Klitspera byl autorem 57 divadelních her, a jeho dílo mě, mělo velký vliv i na pozdějšího známého buditele a divadelníka dramatika Václava Kajetána Tyla. V jehož dílech je patrný velký vliv Kritsperů. A teď jdeme v historii k dalšímu velkému jménu a vlastenci. Je to Matěj Kopecký. V době, o které hovořím, byly velmi populární, oblíbené, ale i navštěvované představování loutkových divadel. Především na venkově se tato představení těšila ohromnému zájmu, protože tam nebyla kamenná divadla a i lidé na venkově se chtěli bavit. A právě k tomu jim sloužila zmiňovaná loutková divadla, kde si scénu vozil loutkař sebou. Matěj Kopecký se narodil 24. února 1775 v Lipčanech a zemřel 3. července 1847 ve věku 72 let v Kolodějích nad Lužnicí. Byl jedním z nejvýznamnějších českých loutkářů a mezi nositeli a propagátory Českého národního obrození zaujímal velmi významné postavení. Narodil se do rodiny loutkáře Jana Kopeckého, který se svým divadlem jezdil po celé zemi, takže malý Matěj chodil do školy jen velmi krátce. Až by se mohlo zdát, že cesta k jeho loutkaření byla předem jasná a nalajnovaná, opak byl pravdou. Nějak ho to loutkaření nebavilo. A tak jako šestnáctiletý se stal z vůle jeho rodičů poddaným malého panství Lažanského na Blatensku. Odtud odešel do Prahy, kde se vyučil tehdy renomovanému povolání, stal se hodinářem. Po vyučení hodinářem se oženil v Miroticích s Rozálií Holcepfelovou, jejíž otec byl významným trhovcem a Matěj Kopecký se vydal jeho cestou, stal se též trhovcem. Jenomže zavolala tehdejší rakouská říše a Kopecký musel v roce 1798 narukovat na vojnu, která byla tehdy strašlivě dlouhá, protože neměl na vyplacení. Z vojny byl propuštěn až po 11 letech v roce 1809. Během své vojenské služby se strhly nějaké války a Matěj Kopecký byl z vojny propuštěn jako válečný vojenský invalida. Pokračoval pak v trhoveckém povolání, prodával například knoflíky nebo velbloudí srst. Ale geny se nezapřeli. A již při tomto povolání Trhovce začal jako konička k pobavení lidí a přilákání kupců hrát loutkové veselé divadlo. V roce 1819 se rozhodl, že se loutkám bude věnovat naplno a podal si žádost o propůjčení jednoroční licence k provozování mechanických představení, jak to uvedl v žádosti. Byla to ale chyba. Později musel tuto licenci každý rok obnovovat a prodlužovat. Nejprve žil v Miroticích, odkud vyrážel na loutkářské štace, později se přestěhoval do Přečína u Strakonic po okolí stále provozoval loutkářství a návštěvníci ho hojně navštěvovali, takže ho to uživilo. Poslední měsíce svého života prožil v kolodích nad Lužnicí u svého přítele Václava Šonky, kde také zemřel. Pochován byl v týně nad Vltavou. Dnes však skutečné místo, kde byl pochován, již známo není. Pomník Matěje Kopeckého na Řbytově u západní stěny kostela svatého Víta je jen symbolický náhrobek. Odborně se tomu říká Kenotav, zřízený roku 1905 zásluhou vltavotýnských ochotníků, který byl v roce 1927 ozdobený reliefním portrétem Matěje Kopeckého od vltavotýnského malíře Jaroslava Vojny podle předlohy Mikuláše Alše Udělán. V současné době je tento Kenotav po rekonstrukci zásluhou občanského zružení Patriot – ale kde je přesně pohřben Matěj Kopecký, se neví. Matěj Kopecký měl 15 dětí, ale dospělosti si jich dožilo pouze šest. Tři z nich, synové Josef, Fásov a Antonín, se také věnovali loutvářství, stejně jako jejich synové a další potomci a příbuzní. Z tohoto rodu pocházela například též vnučka Matěje Kopeckého, Arnoštka Kopecká, ta byla dcerou syna Václava, která se stala jednou z prvních velkých českých loutkářek, ale zároveň se stala nejproslulejší ženskou loutkářkou. Je zajímavé, že sám Matěj Kopecký v průběhu svého života udával různé datum svého narození podle toho, co se mu právě hodilo. Dlouho bylo uváděno v historických materiálech jeho datum narození 28. května 1762. Skutečné datum jeho narození tedy 24. února 1775, bylo objasněno až z matriky zásluhou mirovického archiváře a badatele Jana Tomana v roce 1944. O čem nebylo pochyb, bylo datum jeho úmrtí. To potvrzuje poněkud kontroverzní zápis v knize, zemřelých, který provedl týnský kaplan Jan Snížek. Ten napsal a nyní cituji. 3. července zemřel v kolodějích číslo popisné 37 a na Tejnském zbytově pochován Matěj Kopecký, komediant z Mirotic, vdovec a žebrák. Konec citátu. Matěj Kopecký byl každým souvolem vlastencem. Problémy s prodlužování loutkařské licence měl proto, že odmítal hrát své a převzaté hry německy, ale zásadně hrál jen česky, prý aby hrám rozuměla i, rozuměli i nízcí lidé, jak to díval. Pro svá loutkářská představení si většinou psal hry sám, mezi nejznámější patří Faust, Olzich a Božena či loupežníci na zámku. Hlavními tématy jeho her pak byl především český Honza, Čerti a Faust. Je velmi zajímavé, že v rodě Matěje Kopeckého se v loutkářské tradici pokračuje až do dnes. A poslední zajímavost. Velmi intenzivně se k tomuto loutkářskému rodu hlásil někdejší komunistický ministr kultury Václav Kopecký. Tak. A nyní se podívám na významného českého vlastence, buditele, herce, režiséra, dramatika, překladatele, spisovatele, redaktora, publicistu a divadelního ředitele který se jaksi z českého současného povědomí vytratil. Jedná se o Jana Nepomuka Štěpánka. Byl jedním z vůdčích osobností Českého vlasteneckého divadla první třetiny 19. století. Procházel z mydlářské rodiny, která tuto živnost provozovala naprosto celá. Jana Nepomuk Štěpánek se však na mydlářství nechtěl podílet a původně si vybral kněžskou dráhu pobýval v semináři v Litomyšli, ale ten přerušil v roce 1800, kdy dobrovolně stoupil do studentské legie vě, verbované proti Napoleonovi. Poté se sice k teologii ještě vrátil, ale ještě před vysvěcením na kněze její tehdejší vlastenecká společnost přivedla k divadlu, které si hluboce zamiloval a kněžská dráha byla rázem zapomenuta. Narodil se 19. května 1783 v Chrudimi a zemřel 12. února 1844 v Praze ve věku 60 let. Nejprve Štěpánek vystupoval jako ochotník, ale brzy začal i upravovat hry pro česká divadelní představení, především pak pro soubor Pražského malostranského divadla, se kterým se seznámil při jeho působení v Lázních Teplice v letech 1803 až 1805, jenomže ochotničení jej neuživilo, to bylo zadarmo. A tak, aby se vůbec uživil, začal v tomto divadle pracovat jako nápověda. Abychom se nepletli, Štěpánek ochotničil v malém jiném amatérském souboru. Malostranská společnost byla profesionální a právě tam napovídal v letech 1805 až 1808 ovšem s roční přestávkou. Nakonec se uchytil ve Stavovském divadle roku 1812, tak tam pracoval jako inspicient při uvádění českých ochotnických divadel v rámci propagace českých divadel her. V roce 1819 sám uváděl svou funkci jako divadelní sekretář a pokladník. V tomtež roce ale začal zastávat funkci dramaturga a režiséra českých divadelních představení ve Stavovském divadle, a později, to bylo v letech 1824 až 1834, byl již dokonce spoluředitelem tohoto divadla. Začal psát i vlastní divadelní hry, které uváděla i jiná česky zaměřená divadla. Projevil se tak ohromně zapáleně, vlastenecky, ale i charitativně že roku 1824 obdržel čestnou medaili a v, roce, v tom též roce se stal čestným členem muzea. Pro české divadlo sám napsal, přeložil či upravil na 130 různých dramatických děl, ovšem nijak zvláštní uměleckou hodnotu v nich dnes nenacházíme při určování repertoáru divadla vždycky dával přednost svým kusům před díly jiných autorů. Občas ale přesto sáhl i po dílech skutečně hodnotných autorů. Uvedl například deset her Václava Klementa Kritspery a velmi ojediněle uvedl i v zahraniční hry velikánů, například Schillera a dalších. Pravdou ovšem ale je, že Štěpánkovi hry, ač neměly válnou uměleckou úroveň, byly u obecenstva velmi oblíbené po nejvíce jeho historicko rytířské hry a veselohry ze současnosti. No samozřejmě, on dělal to, co lidi chtěli slyšet. Předkla překládal i libreta slavných operních představení. V letech 1824 až 1834 přeložil nejméně 13 operních libret, třeba Webera nebo Mozarta. Při svých přepladech používal přízvučnou prozódii, nikoli v časoměrnou, jak bylo tehdy podle klasických norm obvyklé. K vysvětlení, co to vlastně ta prozódie je. Je to věda, která zkoumá a upřednostňuje zvukovou stránku jazyka před časoměrným, který vycházel z toho, že dlouhé slabiky byly vždy rozděleny do dvou dob hudebních. Pro český jazyk? A Štěpánek tomu moc dobře poznal: je prozorické překládání hudebních textů či libret mnohem přirozenější než časoměrné překlady. Tyto jeho překlady, ale i celá dramaturgie, byla jedním z nejprogresivnějších rysů českého divadla v první polovině 19. století. V období jeho spoluředitelování bylo ve stavovském divadle uvedeno okolo 100 operních premiér. Jan Nepomu Štěpánek psal také a vydával básně a sentimentální povídky. Redigoval a vedl též časopis Česká včela. Byl otcem známé české operní zpěvačky Antonie Štěpánkové. Pohřbený na Olšanských řbytovech. Je po něm pojmenováno několik ulic, například jeho rodné Chrudimi, kde je na jeho rodném domě umístěna pamětní deska. Jeho portrét jedná se o olejomalbu na plátně, namaloval Antonín Machek, což byl významný český portrétista a malíř historických žánrů v období klasicismu a Biedermajeru a portrét Jana Nepomuka Štěpánka dodnes vysí ve foaje Stavovského divadla. V druhé, takzvané ofenzivní fázi českého národního obrození v letech 1805 až 1830, bylo, jak už jsem řekl, velmi mnoho významných osobností. Pokud bych se zmiňoval podrobněji o všech, byl by tento cyklus snad nekonečný. A tak vybírám jen ty osobnosti, které patřily k nejvýznamnějším. A nyní se podívám na osobnost velice známou. A byl to Jan Evangelista Purkyně. Narodil se 17. prosince 1787 na zámku Libochovice, a zemřel 28. července 1869 v Praze na Novém městě. Byl jedním z nejvýznamnějších českých vědců, uznávaných i ve světě, osvítenec, buditel a vlastenec. Byl fyziologem, anatomem, biologem, ale i básníkem a filozofem. Jan Evangelista Purkyně byl zakladatelem rytířského rodu Purkyňů. Byl otcem malíře Karla Purkině a meteorologa Emanuele Purkině. Svým vědeckým dílem o živočišných tkáních složených z buněk jádry, což zveřejnil v Karolínu roku 1837, se Purkině stal zakladatelem vědního oboru cytologie. Jím založený rytířský rod Purkinu se rozrostl do mnoha větví a potomci tohoto rodu tady žijí dodnes. Jeho otec byl správcem Libochovického šlechtického panství a proto se narodil na zámku. Ale když bylo Janu Evangelistovi 6 let, otec mu zemřel. V 11 letech odešel za vzděláním k piaristům konkrétně na piaristické gymnázium v Mikulově, ale studoval také ve staré vodě pod vedením Jana Františka Hanela. A zde bych udělal rád malou odbočku od Purkyněho a zmínil se trochu o tomto člověku. Tedy Františku Han, Jana, Fran, Janu Františku Hanelovi, který veřejnosti není příliš znám. Jan František Hanel se narodil 24. prosince 1751 v Moravském Berouně a zemřel 12. února 1820 ve věku 68 let ve Staré vodě. Byl členem piaristického řádu. Ten piaristický řád se celým jménem nazýval Řád zbožných škol a dodnes je světově rozšířeným katolickým řeholním řádem, založeným v Římě svatým Josefem Kalasanským v roce 1597. Jeho členové se nazývají piaristé a řád se zaměřuje na zřizování a zprávu škol, výuku, pedagogickou činnost a výchovu dětí. V českých zemích se piaristický řád objevil jako vůbec první zemi mimo území Itálie – a v historii prosunuli piaristé jako vynikající učitelé. A jedním z nich byl i Jan František Hanel. Byl členem piaristického řádu, byl filologem, ale hlavně muzikologem. V době jeho působení v Praze byl v roku 1781 ustanoven profesorem na prestižním piaristickém gymnáziu v dnešní Panské ulici, kde byl třídním profesorem pozdějšího skladatele vrcholného baroka Jana Jak. Jakuba Jana Ryby, autora nezapomenutelné české mše Vánoční, a byl to právě on, tedy Jan František Hanel, kdo Rybu přivedl k hudbě. Roku 1785 byl převeden na gymnázium do Mikulova, aby jej povznesl, kde vyučovali zmiňovaného mladého Jana Evangelistu Porgině. Rok 1804 byl Hanel ustavenoven ve Staré vodě ředitelem piaristického gymnázia a rektorem studentské koleje. Zemřel v roce 1820 na plicní chorobu a jelikož obec Stará voda se po roce 48 stala součástí vojenské, 1948 stala součástí vojenského újezdu Libavá a zanikla, zanikl i hrob Jana Františka Hanela a tudíž není známá ani jeho podobizna. Tak to byla jenom taková malá odbočka, a nyní se opět vrátím k Janu Evangelistu Porkyně. Ten, aby mohl studovat na Piarisickém gymnáziu, musel samozřejmě vstoupit do řádu. A po studiu v Mikulově byl řádem odeslán do noviciátu ve Staré vodě ale Purkině později ze řádu vystoupil, aby se mohl věnovat vědecké práci. Tomu bylo 20 let. Potřeboval se nějak uživit a tak pracoval jako vychovatel a učitel dětí ve šlechtických rodinách, jako jeden z mnoha buditelů. Jeden z jeho zaměstnavatelů nasměroval Purkině vzájem k směrem k lékařství. Začal jej proto tento obor studovat na praské univerzitě. Již v prvním ročníku lékařského studia mu ve Vídni vyšla jeho první vlastnická báseň o rážení obrazu bez konce. V roce 1818 obhájil doktorský titul prací o zření v ohledu subjektivním a hned byl vedením univerzity požádán, aby nastoupil jako asistent na lékařské fakultě. Ale, vážení posluchači, o dalším životě a osudech tohoto českého velikána, vědeckého velikána a vlastence si řekneme opět až za týden ve stejnou dobu.